diváci! Vítejte u dalšího dílu pořadu Devatero řemesel, ve kterém si různí známí lidé zkouší známá i méně známá řemesla. Vždycky to ale dělají vlastníma rukama. A tady máme dnešního hosta. Nazdar, Tomáši! Tak jak se těšíš na dnešek? Konečně si vyzkoušíš něco pořádného. Já se nemůžu dočkat, já jsem tak nedočkavý, že jsem snad úplně čertu s tím. Já se taky těším. Dámy a pánové, tak dobrý den ještě jednou. Předpokládám, že jste po hlase museli poznat Tomáše Kluse. Ahoj Tomáše, ještě jednou. Tak ty víš, že se dnes budeš učit nějakému řemeslu, ale jaké to je, to už je otázka na tebe. Možná by ti mohlo napovědět, že si tady hrajeme s loutkami. Tak to je teda, to je zajímavá indicie. Mm-hmm. Já bych, poněvadž loutky často bývají dřevěné, tak bych tam čul pach dřeva. Ano, čuješ správně. Čuju správně. Dřevo, to byla druhá indicie. No tak co, by to mohlo být? Tak dřevo, tak nějaké opracování dřeva, nebo... Ano, jsi velmi blízko, já ti to prozradím. Umělecký řezbář, co tomu říkáš? No, to bude bolet. Jo? Cítíš se na to? No, nebo právě, co? Že velmi. Jo? No. Jsi dřevo, anebo ti to půjde? Loučím se s vámi, milé prsty. Ne, tak Tomáši, vůbec se nemáš čeho bát, protože já tě za chvilku zavedu do školy na Novém Zlíchově, kde učí ty nejlepší řezbáře a už se tam na tebe moc těší. Jo. Já se taky těším. No ještě předtím se ovšem seznámíme s tvým novým spolužákem a parťákem, uměleckým řezbářem Václavem. Tenhle obor, já jsem si ho nějak nevybíral, já jsem chtěl jít spíš na uměleckého truhláře, ale přišli jsme sem na školu, viděl jsem tuhle dílnu, popovídal jsem si s panem mistrem a bylo rozhodnuto. Z toho pohledu mistra, tak Václav je šikovný žák, který je tady hodnocen u mě jedničkou, je tvůrčí, práci má rád, má cit pro tvar a materiál. No, v podstatě je to typ člověka, který radši tvoří, než boří. A myslím si, že tohleto řemeslo je náročný, ale záleží na práci, kterou vlastně vyřezáváte nebo děláte. Jsou i takové práce, které až zas tak náročné jsou. Mně se líbí celkově ten materiál, jak se chová, jak potom ty věci z něj vypadají, co se z něj dá vytvořit. Talent ani není tak důležitý, důležitější je zájem. Je to poměrně tvrdá práce, ale výsledek je úžasný, protože zdoláte ten kus dřeva a z toho se vám vyloupne krásný kousek oživlé hmoty, by se dalo říct. Až vystuduju tuhle školu, nebo teď až udělám maturitu, tak představu nemám, protože jsem se sem přihlásil ještě na jeden rok dalšího studia na truhláře. Jestli bude příležitost, tak bych se rád věnoval na pořád tomuhle řemeslu. Případně třeba spojit s truhlařinou a mít vlastní dílnu. To restaurování je neustále potřeba. V podstatě bychom měli udržet krok trošičku s tím stoletím plastu. Tak pojď, neboj se, no, pojď. Dobrý den, tak už vám ho vedu. Dobrý Tomáši, den. Tohle je tvůj mistr, pan Kohlíček. Dobrý den, mistře. Dobrý den. Pozor, není to Rohlíček, ale Kohlíček, jo. A tohle tvůj spolužák a parťák Venca. Mimochodem, jmenuje se Sladký, takže to mohla být dvojice Sladký Rohlíček, ale je to dvojice Sladký Kohlíček, jo. To je jenom pro upřesnění. Pane mistr, řekněte mi, Tomáš o sobě tvrdí, že je trošku dřevo, jo. On teda je, co si budeme povídat, jo? Co se týče řezbářství, ale je možné během těch 24 hodin ho trošku otesat, oříct, aby prostě z něj byl alespoň takový, řekněme, polořezbář. Pokusíme se ho otesat, jestli to stihne za ten den. Je to vzorek ukázky prací a pokusíme se, aby teda nějakou dotáhl do konce. Nějakou věc, aby prostě vyrobil. Jo. Aby něco postaráš vyrobil. Se o něj, kdyby... No snad jo, já doufám, že kdyby to něco, a jestli bude zlobit, jo, tak vy jste řezbář, klidně mu jednu řízněte, jo. To vůbec není problém. Letí. Tak já jsem tady za hodinu, přijdu se na tebe podívat a držím ti palce. Jo? No to budu naposled, co je mám. No, tak. Tak Tomáš, je tady pár dřevíček, abyste taky viděl, že není všechno jenom hnědý nebo žlutý. Tady je i červený, jsem si všiml. Taky červený. Tak tady máme určitý, včetně těch exotů. A exotů. Jestli teda nějaký z toho znáte? Já zatím jsem se s nimi úplně přesně neseznámil, takže zatím jenom rozlišuju podle barev. Ale já třeba vím, že nejlépe se pracuje s lípou. Ano, jako řezbář. V podstatě je to pro nás nejpřijatelnější materiál. Tady máte eben. Eben?
Marku, dobrý večer, dobrý den. A on vypadá takhle v té televizi, vypadá takhle naživo, je to úplně taky dřevo, jak já. A tohle je přířez pro dýmkaře, to je briér, neboli vřesovec, z toho dělají dýmky. Ovocné dřeviny tady máme, tady jestli si pochutnáváte, tam je hruška. To je hruška, vždycky myslím, že je taková oblejší, ale ona je takhle hranatá. Šveska, třešeň. Hruška, tak tady máme takový vlastně ovocný salát. Ano, přímo. To je dobrý. A teď vidíš? Je. Když uhneš, takže... Je první řezbářské dílo. Tahle strana je čistější, protože jsi šel s letama a tady ta je zatrhaná. To je zase jakoby přes leta, takže ty bys si teď musel vzít tohle a zase naopak a sjet jenom tady tu stranu, aby si ji měl stejně vyčištěnou. Takhle. Jsem hrozně hluboko. Je, to se z mamka bude nadávat tu televize, co to vychovala za mamlasa. Tak se ho, když tak vem blíž k břitu. K komu? K břitu, jako to, to, k předu. Tomu, no, opři se zápěstím, zápěstí. Víc ho nakloň a jakoby tam to dláto zaryt. A to se člověk nadře u toho, že se musí nachodit. To bude trvat strašně dlouho. Je neuvěřitelné, že studenti prvního ročníku téhle školy na základě tohoto plánku z této fošny jsou schopni během 2 měsíců vyrobit takovouhle židli. Fantazie, jo? Tak máme takový malý úkol v tuhle chvíli pro Tomáše. Ahoj, kluci! Ahoj. Tak Tomáši, ahoj. Tady máš fošnu. Mhm, jo. Tady máš plánek. Pod tím, Marek. Jo. A vyrob židli. A kam se potřebuješ dostat? Počkej. No to půjdeš furt rovně. Ne, počkej, blbě. A to je svino, to je Ostrava svino. Oh, jo, takhle, no, tak já jsem nedostaneme, přišel, ale... To bude těžký voříšek. Foštu dáme pryč. Ale co jiného by mohl v tuhle chvíli Tomáš zvládnout? No, myslím, že by si mohl zkusit misku, protože na tom jsme taky začínali. Já budu chodit s miskou potom. No, tak možná, když si ji vyrobíš. Mm, tak jo. Teda přesně řečeno vydlabeš. Dlabu na misky. A dlabej. Tak jo. Takže na misku potřebuješ na začátek paličku a dláto. Dláto čím větší a pruhlejší, tím lepší, tím lepší. Protože víc odebírá. Paličky jsou dva druhy. Máš takovouhle ze silikonu. To je... Silikon tohleto? To je těžší. Už vím, jaký to je. A potom máš normálně dřevěnou. To je lehčí. Tak to je taková, ale jako... Taková chlapčtější lepší a tradičnější. No. Hmm. Tak když ji učíš... Tak pojďme dělat tou dřevěnou. Dláto na bouchání s paličkou si musíš vzít až uhostří. Mm-hmm. Jenom boucháš. A musíš dát pozor, aby si nebouchal hodně, aby ti celý... Jo, aby vlastně, se to, aby se to celý nevytrhlo až sem do konce. Prosím tě, ale já ti to ukážu. Tak pojď, jsem. Draku. Normálně vezmeš, až dole to chytneš. Až dole. Uostří. Co nejvíc dole. Ale neboucháš moc, aby se ti to celý neodchytlo. Aby se to celý nevytrhlo. Jo, a jedeš, máš na to prostě, já nevím, 20 minut na jednu misku, jo? No, na tu jednu misku máš tak 3 hodiny na tohle. Já ne, já mám 20 minut. Jo, tu máš 20 minut. Tomáše dlabání nesmírně zaujalo, na svojí misce pracuje už více než 3 hodiny. Já jsem si před svačinkou taky jednu takovou dvojitou spíchnul, dokonce jsem ji i naolejoval, tak jsem hodně zvědavý, jak je daleko s tou svojí Tomáš. Tomáši, tak co? Jak to jde? Je to super, my se tady s klukama a holkama bezvadně bavíme. To je jedna z nejzábavnějších věcí, které jsem v životě dělal a myslím si, že mi to jde docela od ruky. Tak vidím, že jsi trošku takový jako asi smutnej z toho, co? Ne, tak hele, my řezbáři říkáme, když to nejde, tak seš dřevo. Ne, nechme toho, pojďme od toho dál. Vašku, co nás čeká teď? No, je spíš Intarzie. Intarzie, no tak to už je lepší, veď? No, se mi dost ulevilo teďko. Takže Tomáši, jsme u další z dobrý techniky, to je Intarzie. Ach. Je to sezadenka z dých. Máš normální sesazenku, to je, že jenom sesazuješ dýhy k sobě. Potom máš ornamentální, to je, že máš 2 typy dýhy, jinak barevný, slepíš je přes noviny k sobě, najednou je vyřežeš, pak je rozlepíš a sesadíš. Tady máš ukázanou už nalepenou na dřevě. Hmm. A tady máš potom normální Intarzie, to je vlastně ryba. Přátelé, koho z vás Intarzie interesuje, ať si pořídí parmu. No, a když si vemeš tuhle parmu, tak dostaneš ještě tamhle ty 3 zdarma. A to se vyplatí.
Tady máme další zdobnou techniku, která se jmenuje inkrustace. A tam se jedná o to, že ten materiál není z těch dých a je vsazen do hloubky. Tady, když nazvedneme to tělo předpřipravený, tak tomuhle se říká lůžko. A v podstatě po připálení, což je taky součást toho zdobení. Aby to bylo, aby to vyniklo. Aby to vyniklo, ano, kontury a z toho stínu, to ty valéry, prostě to tam hezky napíšou, ten tvar. Tady si označíme jenom čárkou, kde bude umístěno to ta hlava, protože samozřejmě se může stát, že to není přesné. Jasně. Jo? Tak Tomáš, klíč je připravený. Tak jdeme na to, jo? Já ho tam rychle napatlám. Tak ještě počkám, to je takhle vypadá písečná pláž v Brazílii. No, jenom tam je ještě to moře takhle teplý. No tak to nevadí, vidíš takhle. Takhle patláš, všude okolo, se snaž trošku, tady je televize. Musíš být rychle, víš, on potom ti ten klíč. Takže já už to mám držet v ruce? Jo. A proč se to naopaluje jako třeba zapalovačem, to nestačí? No to nestačí, no. Tak. A teď to tam jemně poklepuje? Jemně to tam poklepí, aby to se sedlo. Dobrý. No, jak jsem to jemně hezky poklepal? Ne. Malý část. Je, to jsem hodně začernil. Ale on je nějaký hrozně velký. Je. Tak a teď se to rychle přiklíží. Oči se mi klíží. Pták se mi klíží. Můžeš nějak pomoct? No, můžeš utahovat. Můžu podporovat. Utahuj. Je to neuvěřitelné. Tomáš Klus už si zvládnul vydlabat misku. Trošku si taky u toho připálil ptáčka. A teď budeme, víš co, kartáčovat rybu. Pardon. Ale moc mi to pálíš, jo? Jo, promiň. Jsem to pál. Dobrý, v pohodě, tak začínáš, že jo? No, právě. A nádhera, různých proužky, dřevo, vůně. To je hezký, ale líbí se mi to. A ty se říct, že... Se říká, že ryba smrdí od hlavy, jo? Ale ta naše. Ta naše ne. Metálování je náhražka zlacení. Oficiální je to silnější plátek kovu. Dá se vzít do rukou. Máme připravený podklad. Položíme na to opatrně ten plátek a přitáhneme ho štětcem. Nijak zatím nesprašujeme. Přátelé, tak takhle vypadají zlaté české ručičky a já musím říct Tomáši, že skutečně zlaté máš, protože tady ti toho zlata kousek zůstalo. Takže nejenom zlato v hrdle, ale také na rukou. Já myslím, že můžeš klidně přestat, protože bohužel čas uplynul, trénink je za námi. Nějaké techniky ses naučil, něco už umíš. Podívejte se, dámy a pánové, tohle je práce Tomáše Kluse, tohle je ptáček s velkým P. Sám to se ti povedlo. Ale... I ten detail toho očička je nádherný. Poděkuji týmu. Poděkuji týmu. Děkuji moc. A propos, co tým na Tomáše? Pustíme ho k finálové zkoušce? Pustíme, myslím, že si to zaslouží. Jo. A pozor, u té finálové zkoušky tě bude hodnotit velmi ostré trio. Jo. Kohlíček, Bernacký a ještě jeden. Skutečně profesionální řezbář. Já jsem se k tomuhle oboru dostal vlastně po vyučení, protože jsem se napřed vyučil truhlařinu. A když jsem byl na konci učení, tak jsem zjistil, že truhlařina nebo nábytek se nevyrábí ze dřeva, ale z dřevotřísek. A chtěl jsem u toho dřeva zůstat, tak jsem vlastně podal přihlášku na střední uměleckou průmyslovou školu, kde jsem úspěšně složil talentové zkoušky a byl jsem přijatý na studijní obor řezbářství a tvarování dřeva. A tam jsem se zdokonal vlastně a přišel k tomu řezbářskému řemeslu. Řezbář by měl být především skromný, nesmírně skromný a pokorný, protože to o pokoře. Pak by měl mít tu vlastnost se chtít neustále něco učit, protože bez toho to nejde. A určitě by měl mít aspoň malinko talentu. Chce to mít otevřený oči a vnímat okolí a vnímat věci, které pro normální lidi nejsou běžné, protože vás může inspirovat stéblo trávy. Křídlo mouchy. Takže tohle to všechno by člověk, nebo ten, kdo by se chtěl stát řezbářem, vnímat a jak se říkat, nasávat to do sebe jako houba.
Co mě na to nejvíc baví, je to, že je to tvořivá činnost, že člověk, i když věc opakuje a někdy ji řeže dvakrát, třikrát, tak pokaždý řežete úplně něco nového. To znamená, že to nikdy neopakujete stejně. Co mě na tom nebaví, je to, když musíte dělat lišty nějaký ozdobní, kterých jsou kilometry. A když pak řežete 9 metrů třeba bobkovýho listu, tak to už jako se vám nechce. Náš čert z loutkového divadelka by řekl asi toto. Dámy a pánové, finálová zkouška právě začíná. Tak, a je to skutečně tak? Co bude vaším úkolem? Tady máš tuhle nedodělanou žíci. Vašek dostane o něco složitější kus dřeva. A vaším úkolem, pánové, bude vytvořit pro Vaška tohle žíci s uzlem. Pro tebe, Tomáši, jednodušší klasickou žičku na polévku. Kdybychom si to rozdělili, že já bych udělal ten uzel a Vašek, že by udělal tu žičku. To by si nezvládl. Nezvládl. Kolik jim na to dáme času, pane Havlíku? Tak 2 hodiny. 2 hodinky, 120 minut. Souhlasíš? Mám na výběr. Přesně tak. Nic jiného mu nezbývá. Jdeme na to. Tomáši, můžu tě na chvilku vyrušit? Mm-mm. Počkej, já se chci jenom podívat. Počkej. No, nádherný. Hele, já tady mám kostku dřevěnou, sám jsem si ji před chvíli vyrobil. Zkusíme hodit, jak bys asi dopadnul u finálové zkoušky, jo? Dobře. Tak jakou známku ti porotci dají? Hele, já už to vím. Hele, 5. Hodiny uběhly jako voda a lžíce jsou dodělány. Tedy přesně řečeno jedna určitě, to je ta Vašková, úzel nádherný, Vašku všechna čest, tady vracím. A tohle je žíce, kterou udělal Tomáš Klus a pokud bych jí mohl hodnotit já s tím laickým řezbářským okem, tak smekám, protože za ty 2 hodiny si toho zvládnul podle mě docela dost. Pěkný, tak dobrá práce. Já jsem přírodní člověk, děkuju. Já jsem do toho dal všechno, co jsem mohl a... Aha. Chtěl jsem zachovat vlastně především to přírodní vzezření i u toho příboru. Dobře, to se ti, mám pocit, docela vydařilo, ale co na to Miloš, Miloši? Já bych si ještě provedl takhle vzhledem k Tomášově píli, kterou tady přes celý den předvedl. To byla super, na některých práce to bylo i lepší. Bych to hodnotil tak... Za 3. No to je dobrý, za 3. Teda musím přičíst nedodržení bezpečnosti. Jo. Ochrany zdraví při práci. Asi si, Tomáš, nějakou dobu na kytaru nezahraje. Já tímto ruším veškeré koncerty ode dneška na další 2 měsíce. Mm-hmm. No a pane Havlíku, bral byste Tomáše k sobě do dílny? Já bych ho bral, protože by se to naučil. Protože na tohle je potřeba jaký talent. A jestliže někdo hraje na nástroj hudební a provozuje muziku, no tak má to od pana Boha, jak by se to naučil i tohle. Tak vidíš, já ty to máš. Do kapely teda. No, ty to máš. Tak Tomáš. No krásný konec, Tomáš, Tomáš. Ale... Tomáši, ruce sice používat nemůžeš, ale zpívat bys mohl, ne? Tak dáme něco na závěr. Respektive ty dáš. Jo? Tak přátelé, já se loučím, za týden nashledanou a Tomáš zaspívá, můžeš. Mým dlaním nesvědčí řemeslo, nic nedělat, to je mé heslo. Piliny v hlavě mám i v srsti. Mistr přišel o rozum, já o prsty.